Priatelia, dnešný rozhovor bude odznova, doslova a do písmena. Mojím hosťom je Daniel, ktorý zmenil svoje pohlavie z muža na ženu a teraz sa snaží o návrat späť, keď to tak môžem povedať, odznova byť mužom. Som rada, že Daniel prijal pozvanie a že sa budeme spolu rozprávať. Daniel, vitaj. Ahoj. Daniel, ak dovolíš, vysvetlím našim divákom a poslucháčom môj zámer, prečo som ťa pozvala do tohto vysielania. Mojím cieľom a zámerom nie je robiť nejakú fascináciu alebo takéto nejaké veci. Zaujalo ma to, čo si rozprával, čo som mohla vidieť a čítať. A totiž to v poslednej dobe aj v mojom okolí niektorí moji známi prechádzajú takým problémom alebo takým stavom, že ich deti vo veku 11, 13, 15 rokov lipnú na online a vyhlasujú sami seba za nebinárnych, respektíve hľadajú sami takéto nejaké odpovede na svoje otázky. A ty si pre mňa príkladom toho, že si svoje zažil. Teraz si teda na nejakej svojej vlastnej ceste a nebojíš sa rozprávať o svojich pocitoch a to je podľa mňa veľmi dôležité a vzácne. A veľmi si to cením, že sme tu a chcem sa ťa spýtať takto na úvod. Pamätáš si ten deň, to, ako si sa cítil, keď si sa rozhodol, že chceš vlastne podstúpiť tranzíciu, respektíve čo k tomu viedlo predtým? Jo, já bych ti chtěl teda poděkovat za to pozvání být teda v tomto pořadu a že tady spolu o tom můžeme mluvit, protože si myslím, že je opravdu důležitý tohleto téma rozebrat, protože jak jsi zmínila, tak mladí lidi na tohle hodně slyší. Je to teď poměrně rozšířený téma, který může být nebezpečný. Já si pamatuju ten den, kdy já jsem se rozhodl jít do tranzice poměrně dobře. Nebyl to úplně jeden den, bylo to spíš období hodně přemýšlení, hledání se, kdy jsem nikdy nikam nezapadal. A najednou mi tahle ta skupina dala tu naději toho, že najednou nějakou můžu přijmout, takže najednou můžu být sám sebou. A být konečně tím, kým jsem vždycky měl být, protože takhle mi to vlastně bylo podáváno a jsem si říkal, jo, to jsem přesně. A měl jsem z toho strašně dobrý pocit, že konečně dělám něco, co mi pomůže, že se budu cítit dobře a že to vlastně bude všechno fajn a že tam žádná chyba nenastane. Tak som o tom bol naprosto presvedčený, že je to tá správna cesta. Hej, a tvoje detstvo, respektíve ako sa vyvíjala tá tvoja cesta, a keď teda hovoríš, že si sa takto nejak v tom okamihu si mal pocit, že si sa našiel, čo vlastne v tom tvojom detstve bolo tak určujúce vôbec pre takéto hľadanie samého seba, aby si sa teda našiel v tej pozícii, v akej si teda potom bol. Že si myslel, že je toto správne rozhodnutie. V čom si vyrastal? Moje detství bylo poměrně komplikované, ačkoliv jsem to dlouho nevnímal. Tak asi jako žádný dítě nevnímá, že je jeho dětství problematický a vidí to až zpětně, kdy jeden můj rodinný příslušník byl velmi věřící, takže já jsem od malička vyrůstal s tím, že každým dnem může přijít konec světa, že každým dnem můžu umřít. A potom a můj táta v mém životě nehrál nějakou velkou roli, neměl jsem žádný mužský vzory, vychovávala mě prakticky jenom máma, ačkoliv táta s máma bydlel, ale opravdu nevím, třeba nikdy se mě nezeptal třeba, jak se máš, nebo pojď, něco tě naučím, nebo budeme spolu něco dělat. To se prostě nedělo. Takže já jsem od malička inklinoval k těm ženským věcem, protože jsem kolem sebe neměl žádný muže. Takže třeba od malička jsem nosil různě jako šatičky, nebo jsem si třeba lakoval nehty, pak jsem to zase jako hned odlakoval, nebo jsem si zkoušel nějaký prostě šminky mojí mámy,
Vždycky som miloval vlasy, hrozně som miloval tancovat a různý tyhle ty veci, ktoré prostě v té době nebyly typický pro toho kluka. A jelikož jsem byl tímhle tím způsobem, jaká popisu, feminí, tak si mě moji spolužáci hodně dobírali, vlastně už od první do 9. třídy, potom už teda i na střední, ale tam už se to dost uklidnilo, ale těch 9 let bylo opravdu jako šílený, kdy já si z té šikany nesu obrovský trauma. Zase dochází mi to až všechno, bo začalo mi to docházet až zpětně, protože v té době jsem nevnímal, že se mi děje něco špatně, já jsem to prostě vnímal jako normální, že mě vlastně jako nikdo nemá rád a lidi mi vlastně jako psychicky hodně ubližovali. A nikdy jsem nikam nezapadnul, protože já jsem studoval teda Bibli a protože jsem musel, protože ten rodinný příslušník vlastně jako na tom trval, takže jsem se stal součástí Svědků Jehovových, kdy oni vlastně zastávají názor, že teda každým dnem může přijít konec světa, musíme se na to připravovat a musíme dodržovat věci, které ten Bůh nám řekne, že musíme dodržovat. Takže třeba nesmíme smilnit, a to třeba pro mě v tom dospívajícím věku těch 13, 14, 15 let bylo dost zásadní. Třeba neexistuje žádná, jako já nevím, masturbace, sex před svatbou, že vlastně nic takového jako tohle všechno je prostě nepovolený. S tím, že ten člověk v tom dospívajícím věku má přece jenom nějaké potřeby a který mě vlastně byly říkány, že jsou vlastně jako špatně. Takže pak mě to tělo vlastně jako nechtělo poslouchat, nechtělo dělat to, co mi bylo řečeno, že vlastně jako správný. Takže jsem si hrozně vyčítal, když, nevím, když jsem prostě si jako na sebe sahal, prostě nejsem úplně jako explicitní. A vždycky jsem si to hrozně vyčítal a vlastně mě vedli k tomu, ať vlastně se modlím k Bohu a vlastně jako se modlím za to odpuštění a tyhle ty věci. No, takže moje dětství vypadalo tak, že jsem měl obavy, že vlastně každým dnem skončí ten svět, potom, že mě ty děti neměly rádi, a neměl jsem nic, žádný kamarády, žádný mužský vzory, měl jsem jenom tu mámu. A tak jsem se prostě potřeboval někde najít. Potřeboval jsem nějakou tu kotvu toho, kdy mi někdo řekne, seš v pohodě prostě, buď jaký chceš být. A to mi tady ta skupina nějakým způsobem dala. Takže možno, keby si ty mal vo svojom okolí a vo svojom živote človeka, ktorý by sa vedel s tebou rozprávať, tak by ten príbeh Daniela mohol vyzerať úplne inak. Ja som pred časom robila rozhovor s jedným psychiatrom, zhodou okolností pôsobí teda hlavne v Českej republike, volá sa Max Kašparu a on stále hovorí, že najdôležitejšie miesto doma je stôl. Stôl, za ktorý si vlastne sadnú tí ľudia, ktorí v tej rodine bývajú a vedú rozhovor, nie povrchný, ale taký ten hlboký rozhovor. Takže v podstate nie je nejaký nariadovaný, lebo keď to správne rozumiem, to, čo ty hovoríš, tak nejaký rozhovor tam u vás prebiehal, ale viedol teda smerom k tomu náboženstvu, k tomu vierovyznaniu a k tej Biblii a nie k tomu, že čo vlastne Daniel cíti. Je to tak? Je to tak. A ty, keď si vlastne stretol tých ľudí, ktorí teda ti začali hovoriť, že to je v poriadku, hľadaj sa, nájdi sa, to bolo kde, kedy? Koľko si mal rokov? Ono to vlastně šlo chronologicky tak, že já jsem se v 16 letech nechal teda pokřtít u těch Svědků Jehovových, to znamená, že tam musíš složit takové jako zkoušky, není to tak jednoduchý třeba jako u katolické církve, kde tě jenom vlastně tak jako pokapou a vlastně jsi pokřtěná, tak to pak jako nebylo, bylo to dost jako složitý, trvalo to asi 2 roky, než mě vlastně teda připustili k tomu křtu, ale já jsem cítil, že mě tam jako akceptují. Potom teda 14 dnů po tom křtu jsem odešel, protože jsem prostě, nějak mi to nedalo to, co jsem od toho
očekával a začal jsem hledat nějaký výjimky nebo nějaký chyby v té jejich Bibli nebo v té církvi jako takový. A když mi bylo teda 16, tak jsem nastoupil na učňovský středisko, kde jsem potkal svého prvního přítele, který mi dal ten pocit toho, že hele, jsi prostě normální, já tě mám rád a došlo tam zase k nějaký akceptaci, takže to bylo vlastně hrozně fajn. A v té době jsem se začal více zajímat o nějakou tu LGBT komunitu, protože jsem měl pocit, že jakmile já chci nějakou tu akceptaci, tak vlastně musím akceptovat všechny tyhle ty lidi. Pak jsem začal sledovat nějaký videa na YouTube, kde na mě vyskakovaly takový ty strašně známý trans ženy, jakože já se nebudu jmenovat, to asi není důležitý, ale v té době byly o něco starší než já, vypadali dobře, říkali, jak jsou hrozně šťastný, že už se konečně našli. A vlastně jako popisovali stejný, jak to mám říct, že měli jako stejný problémy jako já, takže já jsem se v tom strašně našel a vlastně všechno, co oni říkali, tak na mě sedělo. A třeba, že jsou hodně feminní, že byli šikanovaní, že vlastně vždycky jako byli divní v tom kolektivu, že nemají rádi to své tělo a že ta vlastně celková změna, že jim vlastně hrozně pomohla. A tak to bylo, no. Pak jsem začal hledat nějaký facebookové skupiny, kde jsem se třeba ptal na různé věci a začal jsem si psát s těma lidma. A takže mi pořád bylo vlastně 16 a oni mě vlastně ujišťovali v tom, že to, co dělám, je vlastně jako správný. Ako na to reagovala mama, respektíve vtedy si ešte býval doma, alebo si bol na tej učňovke v nejakom internáte, alebo ako to vlastne bolo? Já jsem bydla doma a moje máma na to reagovala tak, že pokud si tím jsem jako jistý, takže mě v tom podpoří, protože obrovský problém je ten, že těm rodičům je tady tenhle ten problém předkládaný tak, že to dítě se tak vlastně jako narodí a už je to vlastně jako daný, že ten mozek už se takhle jako vyvinul a ta tranzice je vlastně jediný možný řešení. Vnímá se to podobně jako třeba homosexualita. Prostě se člověk narodí a už se s tím nedá nic dělat a vlastně snažit se toho člověka nějakým způsobem terapii vést k tomu, aby třeba přijmul sám sebe tak, jak je a nemusel se měnit. Takže je to vlastně hrozně jako špatný. Takže mojí mámě bylo teda předkládáno, že pokud já tou tranzicí neprojdu, takže se pravděpodobně zabiju. A všechny moje problémy depresivní se začnou mnohem zhoršovat. Takže mám časem mi snažila pomoct. Prostě chtěla najít nějaké to řešení, aby mi už konečně bylo líp, protože od třeba nějakých 11 let mám silný deprese, nebo měl jsem. Pak se mi rozvinula hraniční porucha osobnosti, což bylo hlavně z toho neustálého stresu v tom dětství a z té velké šikany, která se mi dělá. Takže se snažila prostě na nějaké řešení. Jo, úplně bych třeba neřekl, že by to byl jako její nápad, nebo že by mě do toho tlačila, spíš mi jenom důvěřovala v tom, že když se tak cítím, tak mě v tom vlastně jako se mě vlastně snažila nějak pochopit a podpořit. Že tá jej viera jej v tom to teda neprekážala, čo je vzácne v princípe a že to takto bolo uchopené. Mňa tam zaujalo to, čo si povedal, že sa to takto predkladá, že je to vlastne to isté, ako keď sa človek narodí ako homosexuál. Povedz, čím to je, alebo ako to ty vnímaš, bol si v tej komunite a aj v tej komunite LGBTI sa to takto nejakým spôsobom vníma a odkiaľ tie informácie sú nejak vedecky podložené, alebo čím to myslíš je, že sa tieto dve veci dávajú ako keby na jednu rovinu? To je dobrá otázka.
Já hodně třeba spochybňuji LGBT jakožto tohleto jako seskupení, protože LGBT jsou vlastně sexuální orientace a Ano. to téčko a ty další písmenka, které se samozřejmě přidávají. Už jsou jenom psychické poruchy a vlastně úplně jako nechápu, proč by se to spolu mělo spojovat, protože být trans nemá, to není sexuální orientace. Vlastně cítit se v jiném těle je obrovský problém a nemyslím si, že je v pořádku, abychom se na to koukali stejně. Jakože takhle, kdyby to fungovalo tak, že OK, my chápeme, že seš kluk a cítíš se jako žena, oblíkej se, jak chceš, a maluj se, měj dlouhý vlasy, prostě klidně buď feminní, ale kdyby tam neprobíhala ta tranzice, tak ještě jako chápu, že by to do té skupiny mohlo spadat. A v té LGBT skupině, hlavně teda co se týká nějakých aktivistů, tak opravdu zastávají názor, že je to teda vrozený a že s tím nejde nic dělat. Už vlastně jakýkoliv pokusy o to, třeba že když já řeknu v rozhovorech, že si myslím, že je důležitý, aby ten člověk procházel nějakou terapii, tak jsem osočovaný nebo označovaný za transfoba, protože vlastně neuznávám tu existenci těch trans lidí. Přitom já věřím, že nenávidí své tělo. Já jim to věřím, protože to znám. Já mám tělesnou dysmorfii, já jsem dlouho nenáviděl své tělo, úplně do největšího měřítka, měl jsem anorexii, poškozoval jsem se. Takže chápu, jaký to je to své tělo nenávidět a pak, když ti někdo dá najednou tu naději toho, že OK, já chápu, že to své tělo nenávidíš, ale tohle je to řešení. A velký problém tam je to, že to LGB vlastně podporuje ty trans lidi. A ujišťuje je v tom, že jsou validní úplně stejně jako oni. A tak. Tak človek je pre mňa vždy človekom, pretože každý si v živote prechádzame niečím, čo nás nejakým spôsobom posúva, niekedy zastaví na tej ceste, niekedy nás to odkloní do nejakej uličky, ktorá môže byť úžasná, ale môže byť zároveň aj slepá a je v podstate na tom človeku samotnom, aby nejakým spôsobom skúmal a nejakým spôsobom vnímal to, že čo je pre ňo to dobré a čo mu vlastne robí radosť. A ja by som sa ťa chcela spýtať, ty teda, keď si podstupoval tú tranzíciu z muža na ženu, ako to vyzerá? Ja teda mám o tom len nejaké chabé informácie, kade tade z internetu. Zaoberal sa tebou ako človekom niekto, že či naozaj je táto cesta pre teba, či v tom napríklad nie sú nejaké tie diagnózy, ktoré si tu aj spomínal, ako to bolo? Ako dlho ten proces vôbec trvá? U mě to bylo specifický tím, že jsem nebyl plnoletý, takže zvolil jsem si lékaře nebo paní doktorku, u které jsem věděl, že pracuje i s dětma, i poměrně jako mladýma. Vím, že její nejmladší pacient má 4 roky, nebo měl v té době. Čtyři. No, 4 roky. A k tomu se asi potom vlastně dostaneme, protože trans děti, to je zase úplně jako dost specifický téma. A u mě to vlastně bylo tak, že já jsem ji kontaktoval, ona má půlroční čekací lhůtu, takže jsem čekal vlastně ten půl rok a v té době už jsem žil v té roli, takže jsem se tak oslovoval žensky, nosil jsem ženský oblečení jako šaty, měl jsem prostě dlouhý vlasy, maloval jsem se a snažil jsem se vypadat co nejvíc žensky, jak to jenom šlo, protože jsem cítil, že tak je to správný. Když jsem navštívil paní doktorku, tak se mě zeptala, jak mi má říkat. A takže jsem jí řekl, ať mě teda oslovuje ženským. Oni Dobrý. prostě oslovuje žensky a říká mi Dani, nebo tak mi říkali.
A protože to bylo neutrální, jsem byl Daniel, tak mi říkali Dani. A poslechla si, co mě trápí. Já jsem jí řekl, že si myslím, že jsem se narodil do špatného těla, protože tohle byly informace, které jsem si našel na internetu, že nemám rád to svoje tělo. A vlastně jsem jí popisoval v krátkosti, protože ten lékař na mě měl půl hodiny. A prakticky 10 minut bylo jenom, jak se cítíte, jak vás mám oslovovat a tyhle ty věci, jo. Takže tam najednou zbývalo hrozně málo času na to, abych já byl vůbec schopnej ze sebe jako vykoktat to, co jsem potřeboval, na to až tak v mladém věku. Když jsem třeba ty své pocity nedokázal tak dobře pojmenovat. Každopádně paní doktorka věděla, že mám deprese, že mám úzkosti, že mám anorexii, že nenávidím své tělo, že nenávidím své genitálie. Tohle ona všechno věděla. A řekla mi, že jsem naprosto jasný případ, že o tom nepochybuje. A hned mi dala takový harmonogram toho, co se vlastně bude dít. A jsem dostal jako papír, kde bylo napsané, že půjdu k psychologovi, endokrinologovi, internistovi, potom, že budu docházet pravidelně na návštěvy k tyhle sexoložce, potom zase proběhne psychologický, psychiatrický vyšetření znova a potom půjdu ke komisi, která se shodne na tom, nebo nezhodne, že mi dají buď zelenou, anebo červenou, co se týká ty operativní změny. Takže hned při první návštěvě už jsme teoreticky plánovali datum té komise a potom teoreticky datum té operace. Potom jsem navštívil teda paní psycholožku a ta se vlastně poslechla úplně to samý, zase asi během 15 minut, tam rozhodně nebyl čas třeba několik hodin mluvit o nějakých problémech. Bylo to zase, říkám jí, cítím se určitým způsobem, nemám rád své tělo a já jsem, když jsem byl malý, tak jsem dělal dost stereotypní věci, jo, takže já jsem jí třeba říkal, že jsem si rád maloval nehty, že jsem si hrál s panenkama a to jenom proto, že jsem měl přístup k těm věcem. Tam jo, nehledě na to, že já si myslím, že tohle jsou věci, které vůbec neurčuje nějaký pohlaví, jo, s čím si ten člověk hraje. Třeba můj brácha, když byl malý, tak si hrál taky s panenkama, s kočárkem a jeho kamarádka ho oblíkala do šatiček a teď je vlastně úplně normální chlap. Si myslím, že tyhle ty stereotypní věci, že s tím moc nesouvisí. Potom u té psycholožky proběhnul IQ test a dost rozšířená rozšířený test toho, jak se vlastně cítíš. A funguje to tak, já už jsem na to byl připravený z těch skupin, z těch transskupin na Facebooku a z těch, od těch lidí, kteří mi psali, jak tohle to probíhá. Je to úplně jednoduchý. A ta psycholožka ti řekne, nakresli postavu a ty vlastně, jakou nakreslíš tu první postavu, tak podvědomě vlastně vnímáš sama sebe a podle toho ona je schopná určit, jestli jsi to pohlaví nebo ne. Což je absolutně úplně crazy. Takže já jsem teda nakreslil holčičku, protože jsem věděl, že mám nakreslit holčičku, což si myslím, že tady tenhle ten test absolutně není adekvátní. A potom po tobě chce, aby si na druhou stranu nakresla postavu opačného pohlaví. A proto, aby ta psycholožka se dozvěděla, jestli vidíš rozdíl mezi ženou a mužem. Jestli si uvědomuješ ten rozdíl. Bylo fakt důležité třeba tu holčičku nakreslit jako v šatičkách, ať je to prostě naprosto zřetelný, že je to žena. A toho muže přesně v nějakém kvádru, obleku, prostě aby to opravdu bylo viditelné. Nějaký stickman úplně jako nebyl vyhovující. Rozmýšľam, Pak mi... že čo robia ľudia, ktorí nevedia kresliť, tak to do psychológa, ale prepáč, pokračuj, pokračuj. No, já absolutně neumím kreslit. Já jsem mi říkal, hele, doufám, že to něco vůbec uvidíte. Potom jsem dostal takový papíry, bylo tam zhruba 100 otázek, kde poslala mě s tím na chodbu, nekontrolovala mě třeba, co toho dělám nebo nedělám. A byly tam otázky, jako třeba dokážu použít vrtačku nebo dokážu si vyvrtat díru do zdi, ano, ne.
Kdybych psal časopis, psal bych o kosmetice nebo o autech a tyhle ty věci se tam hodně opakovaly. Nebo třeba mezi mé zájmy patří a to bylo za A přes nějaká ta móda a za B úplně něco jako totálně maskulinního. Takže tam bylo jasný, jakým způsobem mám odpovídat. To je první věc, to je dost takový test, který se dá prostě ošulit. Protože je to jako nic neříkající, je to hrozně sexistický. A když ty chceš být tou ženou, jako máš pocit, že se teda cítíš být, tak samozřejmě to můžeš vyplnit tak, aby to vypadalo co nejvíc žensky. To teda nebyl můj případ, protože na mě všechny ty věci seděly. Nebo neuměl jsem používat vrtačku, psal bych radši o módě a miloval jsem kosmetiku a jsou to furt věci, které mám rád, vlastně živím se tím, že jsem kadeřník, takže k módě mám, nebo tomu beauty segmentu mám blízko. A ty otázky se opakovaly, to je taky důležitý, ale byly trošku jinak napsané. Bylo to právě proto, že aby ten psycholog mohl usoudit, jestli lžeš nebo ne, jestli vlastně jako vypovídáš pravdivě. No a to je druhá věc. Já si právě vůbec nejsem jistý, jestli ten test je založený na těch sexistických věcech, aby ona z toho usoudila to pohlaví, nebo jestli je to právě založený jenom na tom, jestli lžeš nebo ne. To už vlastně, jako to jsem se nikdy nedozvěděl, protože ta návštěva byla, byl jsem byl jenom jednou. Potom, když jsme se loučili, myslím, že ten test jsem vyplnil asi 3 hodiny, to bylo fakt jako strašně dlouhý a šlo vidět, že je to fakt z roku, myslím, že třeba 30 let starý test, protože i ty otázky byly hrozně jako staromódní, ten papír byl hrozně staromódní a vypadalo to, že to tam fakt jako leží technologu. A říkal jsem si, je to odborník, ví, co dělá, a budu mu důvěřovat. A pak jsem mi to teda odevzdal, ona mi řekla, že udělá nějaký verdikt a pošle to paní doktorce, té sexuoložce. A pak jsem za měsíc zase navštívil paní sexuoložku, která je nejvyhlášenější vlastně v České republice, proto jsem si ji vybral. A opravdu jsem jí důvěřoval na 100% a věřil jsem v to, že mi pomůže. No a ta vlastně řekla teda, že paní psycholožka se zhodla tohletou paní na tom, že ta diagnóza je teda F640 transexualita a nejlepší možný řešení, nebo to jediný řešení je podstoupit tranzici, jakožto z hormonální terapii a ideálně i operativně. Tak a potom teda si vlastne podstúpil tranzíciu. Je to tak? Je Čiže to tak. hormonálna liečba koľko trvala? Hormonální léčba je celoživotní záležitost. Není to tak, že by to mělo nějaký vliv na to tělo, ono by se změnilo a pak, že bys to nemusela brát, ono by to tak zůstalo. Přece jenom to tělo furt funguje nějakým způsobem a snaží se dostat zpátky. Bral jsem blokátory testosteronu, což jsou vlastně chemický a prostě tě to chemicky vykastruje. Berou to, aby si to měla představit, berou to ve vyšších dávkách a já nevím, jak to mám popsat. Řeknu to úplně jednoduše, berou to úchylové v bohnicích. Prostě třeba, když zneužívají malí děti nebo někoho znásilně nebo zneužijou, tak tady ten lék berou právě, aby tu chuť na tyhle ty věci neměli. A je to lék, který kromě toho, že je určený teda těmhle lidem, tak má velké negativní účinky třeba na mozek, kdy je dokázaný i v tom příbalovém letáku, to jsou na to různé studie, že vytváří nezhoubný nádory na mozku, a což je velký problém teda. A potom samozřejmě i ta kastrace taky jako chemická není úplně skvělá. S tím, že když to bereš dlouhodobě, tak už prostě i kdybys tu operaci nepodstoupila, tu operativní změnu pohlaví, tak je dost možný, že ty reprodukční orgány, že už se jako z toho nespamatujou, že už se to bere určitou dobu. Do toho jsem bral substituce ještě estrogenu
A, takže to byla taková vlastně dvojkombinace toho vlastně snižování testosteronu, zvyšování estrogenu, a, kdy endokrinolog teda řekl, že ty hladiny jsou adekvátní tomu, co beru. A, ptali se mě na to, vlastně při každé návštěvě u sexoložky se mě zeptala na to, jak se mám, a potom jak to moji tranzici bere okolí a jestli se cítím dobře. To vlastně bylo furt to samé. Nikdo se mnou nikdy nepátral po tom třeba, proč mám deprese, proč mám úzkosti, proč se nenávidím. Všem jasně mi říkal, že jsem šikanovaný, že moje máma mi říkala věci, jaký mi říkala, což v té době jsem vůbec nevěděl, že má na mě nějaký vliv a vlastně jí to ani nemůžu zazlívat, protože věřím tomu, že pro mě dělala maximum, jaký mohla, jako každý rodič. Teda, měl by každý rodič samozřejmě. A takhle probíhala ta chemická nebo ta hormonální substituce. Nejprve to mělo fajn účinky. Já jsem byl hrozně rád třeba, že mi zmizelo akné, začala se mi zjemňovat kůže, ale ty moje depresivní stavy furt přetrvávaly. Paní doktorka mi říkala, že tranzice není že se jako magicky nestane, že najednou budu šťastný. Ale rozhodně by mi to mělo pomoct. Já jsem měl celoživotně obrovský sebevražedný sklony. Od 12 let dost jako silný. A všechno tohle, vlastně ona mi řekla, že tohle všechno je způsobené tím, že jsem trans. Že vlastně to je ten vlastně důvod, protože to moje tělo vnímá, že není v tom pohlaví, jaký má být a proto já se takhle vlastně jako cítím. Dokonce mi řekla, že tu anorexii mám kvůli tomu, nebo jsem měl, že moje tělo podvědomě tušilo, že mám být v jiném pohlaví a tím pádem mi pozastavilo pubertu tím, že jsem měl tu anorexii. Což je pravda, mi se pozastavila puberta, já jsem neprošel mužskou pubertou, takže pak bylo jednodušší vypadat více žensky díky té hormonální substituce. A všechno to bylo vlastně založené na tom, že se všechno točilo kolem toho trans. Nikdo nikdy nespochybnil to, co jsem říkal, nikdo to nikdy jako neskoumal. Mám pocit, že to nikdy nikoho nezajímalo, že to vždycky bylo jenom o tom, jakože tady to máš, chceš recept, tohle budeš brát, pak se uvidíme na operaci. Jasno. A myslíš si, že keby sa ťa niekto bol v tej chvíli spýtal otázku, že ako si vyplnil ten test? Bol si pravdivý, alebo si si našiel nejaký, ja neviem, leták na internete a vedel si, že máš vypisovať toto, máš nakresliť ženský obrázok, skrátka, bol by si pravdivo odpovedal, že tak som to manipuloval, lebo to chcem skúšať? Že vlastne hovorí, že tí ľudia nešli s tebou do hĺbky, čiže ani doma za tým rodinným stolom sa nešlo do hĺbky a v podstate ani títo odborníci, ktorým si v podstate aj dôveroval, ale vedel si ich v princípe aj manipulovať. Rozumiem to správne, že si ich vlastne aj ty dostával tam, kde si ty chcel sa ocitnúť a oni to potom už zobrali ako hotovú vec od teba. To je zajímavý pohled. Teoreticky máš pravdu. Kdyby se mě zeptali na to, jestli jsem to vyplnil pravdivě, ten test těch 100 otázek jsem vyplňoval pravdivě. Říkám, na mě to jako sedělo, já jsem tam neměl důvod lhát. Jediný, co jsem ošuvil, tak byla ta postavička. Ale já jsem vlastně jako nikdy neřekl nic nepravdivého. Já to jediné, co jsem říkal, že se cítím, jako že chci být ženou, což byla pravda. Já jsem cítil, že to je to, co potřebuju, že já chci být tou ženou, protože jsem vysvětlal, byl jsem feminí a podobně. Ale kdyby se mě zeptali, jestli jsem odpověděl pravdivě, tak jim řeknu, že jo. Jo, ačkoliv by to byla lež, protože tu postavičkovou věc jsem udělal, tu jsem prostě pošulil, ale zase mi to prostě v té době nepřišlo tak důležitý. Hej. Ale bylo to určitě povrchní, no. Prostě já si myslím, že ten velký problém byl ten, že se mnou opravdu jako nikdo neprobíral to, jako proč se tak cítím, jakože vůbec. Tam šlo jenom o to,
že ja som řekl, jak sa cítim, oni zhodnotili, že je to teda transexualita, pretože som prohlásil, že sa teda cítim v ženským tele. Tím, že když som o tom mluvil teda s inými odborníky, tak mi řekli, že je to totální selhání diagnostiky tohle, protože ono je přece úplně jedno, co ten člověk prohlásí. Na tom přece jako nesejde. A mě to třeba přirovnal mi to tady ten lékař, jako když někdo přijde do nemocnice s tím, že ho bolí břicho, což ano, já jsem měl nějaký problémy velký, takže jako by někoho bolelo břicho a řekl, já vím, že je to žlučník a já ho potřebuji vyoperovat. A ten lékař by to udělal bez toho, aby vlastně tu diagnostiku provedl, jenom protože mu to ten člověk jako tvrdí. Jo, tak jako já jsem postoupil operativní změnu pohlaví kvůli tomu, že jsem to cítil, že tak je. Protože já jsem opravdu nenáviděl svoje genitály, já jsem nenáviděl svoje tělo. A takhle to bylo, no. Kdy prostě usoudili, že je to teda transexualita. A vlastne teda tú operáciu si podstúpil teda po nejakej ročnej, či ako dlho trvala táto liečba tými liekmi? Na to, aby si mohla ísť k tej komisi, tak musíš splňovať niekoľko podmínek. Musíš byť teda svobodná, musíš brát rok ty príslušné hormony a rok žiť v tej sociálnej roli. Což ja som všetko teda splňoval. Ta operace proběhla rok a půl od první návštěvy u paní sexoložky. Tak. Kdy já jsem tu operativní změnu chtěl. Zase je to úplně to samé, jako když chce anorektička liposukci. Jo, prostě furt tam musí být nějaký ten odborník, který zastaví. A obecně kastrovat tímhle tím způsobem nebo jim a mutilovat genitálie 18-letému člověku je prostě dost diskutabilní téma. Ale já jsem ji chtěl z toho důvodu, že jsem prostě nenáviděl tam ty své genitálie a chtěl jsem, ať je to pryč, protože jsem si myslel, že to vyřeší tady tenhle ten problém, že už tohle to nebudu muset řešit a že to svoje tělo budu přijímat líp. A aký to bol pocit, keď si si teda siahol tam dole po tej operácii? Ono se za strašně dlouho hojí. Ono vlastně první rok tam probíhalo fakt jako intenzivní hojení, když poprvé jsem se probudil po operaci, tak jsem říkal panu doktorovi, pane bože, co vy jste mi to tam udělal? Jsem byl úplně zhrozený, protože samozřejmě je to prostě napuchlý, není to věrný, že jo, protože furt to není operativní změna, ale jenom mutilace genitálií, je to prostě jenom jako přešití, není, prostě nevytváříme žádný funkční orgán, jenom prostě upravujeme to, co tam bylo. A z toho nikdy nebude nic. Když to může vzhledově vypadat více autenticky, to neříkám, že ne, ale pan doktor prostě to dělá nějakým způsobem. A to bylo prostě šílený, celé moje zážitky z nemocnice byly prostě šílený. Já jsem tam ležel 12 dnů, sestry se ke mně chovaly hrozně, protože nějaký s tou operativní změnou obecně jako nesouhlasili a dávali mi to dost najevo, což bylo samozřejmě přijde prostě šílený, když tam 18-letýmu člověku dávají koho až šikanuju v uvozovkách, jakoby za to, že podstupuje něco takového. A třeba se mi stalo, že mě sestra nechala ve sprše, kdy já jsem jí říkal, že potřebuji pomoc. Byl jsem 2 dny nebo 3 dny po operaci s tím, že jsem měl zavedenou cévku, vedli ze mě asi 4 hadičky, měl jsem sobě prostě gázu, která byla přišitá ke kůži kolem. Jestli jsem moc explicitní, tak mě když tak zastav, ale pak to bylo prostě šílený. Já jsem ztratil několik litrů krve, takže kdykoliv jsem se snažil postavit, tak se mi motala hlava a zase jsem omdlíval, takže už jenom jít do sprchy pro mě byl tak jako obrovský výkon. A říkal jsem jí, že potřebuji pomoc a ona mě tam prostě nechala, že ona mi řekla, že se mám chovat slušně. Jenom kvůli tomu, že slyšela jednu větu, slyšela polovinu věty, kterou jsem předtím vlastně řekl a ona z toho udělala nějaký závěr. Hej. A vlastně mě nechala v té sprše.
Já jsem na ní zvonil, ona mě nechala, ona to nechala dozvonit, nikdo nepřišel, říkám, ty jo, kdybych tam prostě jako sebou švihnul, tak se může cokoliv stát. Nikoho to nezajímalo, ale k té tvojí otázce, když už se to teda začalo nějakým způsobem víc hojit a nevypadalo to tak šíleně, tak já jsem furt doufal, že až se to zahojí, tak to bude vlastně jako lepší. Nějaké věci tam byly fajn, já jsem v té době měl partnera, který mě v tom hrozně jako podporoval, vlastně jako ujišťoval a snažil se mě jako uklidňovat, že to vlastně jako v pohodě a že mě miluje prostě jako v té době takovou, jaká jsem. A takže nějaký ten vzhled nebo něco mě úplně jako netrápil. Pak jsem vlastně přišel o nějaký věci, co k těm genitáliím patří, a co se týká třeba nějakého jako sexuálního potěšení, tak to se hodně jako změnilo, což je zase dost logický, ačkoliv se o tom moc nemluví, protože lékaři říkají, že je to vlastně všechno skvělý a úžasný, jak ten člověk může najednou jako být sám sebou a tyhle ty věci. No, ale já jsem byl rád, že už tam nemám to, co tak hrozně nenávidím. To pro mě bylo důležitý. Krátka, nebol tam penis. Přesně tak, přesně tak. A bylo třeba hrozně fajn, že jsem si najednou třeba mohl vzít jako nějaký šaty nebo nějaký třeba uplý kalhoty a nemusel jsem řešit to, jestli tam jako jde něco vidět, nejde tam něco vidět, mohl jsem najednou nosit spodní prádlo jako bez problémů. Protože mě nejvíc omezovalo to, že jsem se snažil, teď to zpětně vidím, že jsem se vlastně snažil žít jako ta žena. Takže já, když jsem se snažil nosit třeba kalhotky, tak samozřejmě to jako moc nešlo, že jo. Takže tím víc mi to vlastně začalo vadit. Takže tím víc já jsem chtěl na to operace, abych tohle už vlastně nemusel řešit. Jo, a tak. Takže zprvu jsem to vnímal tak, že se to všechno zlepší, že OK, teď jsem třeba s ním nespokojený, ale všechny transholky vlastně v mém okolí mě ujišťovaly, že se to změní, že se to ještě zahojí, že to bude víc citlivý a že se s tím jako zžiju, že je to velký zákrok a že to chce čas. Tak, ale vyzerá to, že ty si sa nezžil. Koľko trvalo teda to obdobie, kedy vlastne si sa rozhodol, že to rozhodnutie teda asi nebolo úplne to najsprávnejšie, ktoré si mohol urobiť? Alebo aká je tá tvoja situácia dnes? Lebo ja som na úvod povedala, že si akoby na ceste odznova späť k Danielovi, len vlastne ani neviem, čo som to povedala, či to nie je blbosť, čo som povedala, či to vôbec sa dá, alebo ako to máš dnes. A ako to cítiš vlastne? A čo to znamená tá cesta späť? No, ta cesta zpátky funguje tak, jak ty jsi se vlastně ptala na to, kdy jsem si to uvědomil. Já jsem žil pár let naprostý euforii toho, že najednou můžu být tím, tím jsem se vždycky cítil být, ale vlastně to bylo hrozně povrchní všechno. Kdy celá tranzice je jenom o vzhledu. Tam prostě o nic jiného nejde, to je jenom o vzhledu, to je strašně povrchní věc. Takže já jsem se furt snažil vypadat jako líp a líp a vlastně ono to nikdy není dost. Pro trans člověka nikdy nic není dost, protože ten hlas vždycky může být lepší a ta postava vždycky taky může být lepší a můj obličej může být lepší a furt na sebe chceš něco upravovat. Prostě pořád, kdy já mám teda za sebou tři plastické operace, a to vlastně snížení tady štítní chrupavky, prostě odstranění ohrysku, potom prsa a spodek. Postupoval jsem různý ošetření, jakože třeba zvětšení rtů, botox, permanentní make-up, řasy, nehty, prostě cokoliv se dalo, tak jsem posunul, jsem dlouhý vlasy udělaný a prodloužením, protože prodloužil vlasy, takže bylo logický, že budu mít prodloužený. A myslím si, že jako žena jsem vypadala dobře, ale všechno to bylo povrchní, strašně. Já jsem měl pořád strašně silný deprese. A každý den jsem si jenom přál, když se prostě neprobudím, protože ačkoliv tuhle tu část jsem si vlastně jako splnil
tu životní, že teda vypadám dobře a lidi mě vnímají jako ženu a z 95% to vlastně nespochybňovali, nebo i když třeba to poznali, tak se tomu nevyjadřovali, takže já jsem měl pocit, že vypadám vlastně jako dobře. A začal jsem pracovat v jednom dámském salonu, takže tam se to moje chování, ta mluva, ten vzhled hodně jako doladil. No to je v průběhu třeba těch let jako vidět, kam se to vlastně jako až vyvinulo. A furt jsem byl nešťastný. A já jsem vlastně potom došel k závěru, že tehdy, když jsem měl tyhle ty obrovský problémy, když mi bylo 16, tak kdybych začal chodit na terapie a měl bych terapeuta, který by mi řekl, hele, seš v pohodě, prostě, i kdyby mi řekl, jako, hele, seš divnej, ale prostě seš aspoň sám sebou a budeme na tom pracovat, aby ses prostě přijal. To, že nenávidíš své tělo, třeba chápu, ale pojďme na tom pracovat. Prostě pojďme s tím něco dělat, nebudeme dělat žádný tyhle ty razantní věci. Takže už třeba v roce 2021 jsem věděl, že ta operace byla chyba. Ale zároveň jsem z toho, nikdy jsem si nemyslel, že půjdu zpátky do toho biologického pohlaví. To pro mě byla nepředstavitelná záležitost. Já jsem si říkal, že když už jsem tu chybu udělal, takže už tak prostě musím žít. A že prostě holt jsem se špatně rozhodl. A kdokoliv, kdo se mě zeptal, jestli jsem šťastný, tak jsem vždycky odpovídal, že se snažím být, ale že mám velké psychické problémy, které jsem si myslel, že s tím úplně nesouvisí. Ačkoliv tak jako částečně se to jako propouje. A vždycky jsem říkal, že tehdy by mi mnohem víc pomohla třeba terapie nebo to pochopení. Potom já jsem se rozhodl jít zpátky na začátku tohohle roku, kdy jsem opravdu každý den měl horší a horší stavy. Tehdy už jsem teda měl funkční můj Twitter už nějakou dobu a ten už mi jede rok a půl, roka tři čtvrtě, něco takového. Teď je tam 12 tisíc sledující. Píšu tam právě o těch transproblematických věcech, kde trans, píšu tam své názory. A jsou tam vlastně lidi, kteří se mnou souhlasí. Když ne, tak je zablokuju. Říkám si prostě jako, říkám tam, co potřebuju, nepotřebuju žádnou škaredou zpětnou vazbu, to vůbec není. A to, proč to dělám. Snažím se prostě lidem pomoct. A pak jsem teda došel k závěru, že já bych strašně chtěl, jsem se třeba koukal na muže a říkám, tohle jsem mohl být já. Pak jsem se vlastně díval na sebe a viděl jsem to svoje vlastně jako modifikované tělo, který je furt vlastně jako mužský, ačkoliv tak nevypadá, nebo nevypadalo, ale furt prostě já jsem se na sebe koukal a prostě já jsem brečel, protože já jsem furt nenáviděl to svoje tělo, to se nikdy nezměnilo. A vždycky jsem si říkal, že kéž bych prostě mohl být jako ten normální muž. A pak jsem si říkal, že vlastně jako nechci žít jako muž bez penisu. Prostě jsem si říkal, že to už jako prostě, že potom jaký je ten smysl. S tím jsem žil třeba od toho roku 2021, kdy jsem si říkal, že prostě nechci žít s tím, co mám mezi nohama, že to prostě jako nechci a že to tělo už se z toho pravděpodobně nikdy nespamatuje, že budu vypadat divně a tyhle ty věci. Na začátku tohoto roku jsem došel k závěru, že jsou důležitější věci než jenom to, co mám mezi nohama a že to, že už se nechci přetvařovat, to, že do sebe nechci dávat věci, které mi ničí zdraví, protože ta hormonální terapie prostě ničí zdraví, jsou na to studie, a jaký všechny negativní účinky to vlastně může dlouhodobě mít a že už prostě potřebuju přijmout sám sebe a že dokud budu v té tranzici, tak se nikdy nebudu mít rád, protože to byla obrovská maska, byl to obrovský způsob, jak já jsem se mohl schovat sám před sebou, jakoby, a stát se jiným člověkem, tím člověkem, který nebude nenáviděný, ten, který najednou může být pochopený a který bude nějakým způsobem oblíbený. A tím, že už dnešní době nejsem tak povrchní, protože už jsem si zažil nějaký tyhle ty své povrchnosti, co jsem potřeboval a došel jsem k závěru, že mi to vůbec nepomohlo, tak jsem se rozhodl, že teda půjdu zpátky a
Bylo to strašně náročné, jak pro mě, tak pro partnerku, a hlavně teda psychicky, kdy já jsem měl pocit, že jsem přišel úplně o všechno, že prostě všechno, co jsem si vybudoval, že jsem o všechno přišel, že najednou nemám vůbec nic, protože rodina, která ještě se mnou teď nějak zůstávala, tak mě vlastně úplně opustila, teď prakticky rodina se mnou dost jako nekomunikuje, ale to je teda z jiných důvodů, prakticky jsem přišel o všechny přátelé, protože buď byli trans, nebo souhlasili s tím jedním směrem a já s tím, že vím, jak já jsem dopadl a vím, že se ta nenávist vůči tomu tělu prostě nedá vyřešit operativně, prostě není dobrý řešení, tak teď jdu vlastně protichůdně a už nejsem prostě, už nejsem tak liberální, jako jsem byl, třeba když mi bylo 17. Koľko máš ty teraz rokov? To som si zabudla poznačiť, prepáč. Jo, je mi 23, 23. Čiže to si vlastne za 7 rokov ušiel riadny kus cesty. No, nějakým způsobem. Ačkoliv mně to přijde, že jako dobrý, ale občas, když to někomu vyprávím, tak je to takový komplikovaný, když já říkám, že já se do toho možná moc zamotávám. Ale teď ten postup, když tě to vlastně zajímalo, ten naspátek vlastně ta detranzice nebo retranzice, každý tomu říká nějak jinak, funguje vlastně v tom, že teď se snažím dát pryč ty škody, které jsem si v vozovkách napáchal, takže teď jdu na konci tohoto měsíce na vyndání prsních implantátů a rekonstrukci toho svalu prsního a pardon, jsem měl náročnou rekonstrukci toho prsního svalu, protože při té augmentaci prsou se ten sval musí odpojit od hrudníků těch trans žen a tyhle ty věci, takže ten můj prsní sval je nefunkční. Teď beru testosteron, aby to tělo začalo zase fungovat tak, jak má, ale ten už budu brát do konce života, protože moje tělo ho nedokáže přirozeně produkovat v té přirozené míře, jak by mělo. A co se týká spodku, tam si myslím, že se nic moc dělat nedá. A upřímně se mi úplně do toho jako nechce, protože si nemyslím, že by mi to stejně psychicky pomohlo. To je první věc, protože cokoliv, co už tam bude teď, tak furt prostě nebude to, co tam bylo. Takže už mi to přijde, že je to vlastně jako jedno a spíš se s tím musím naučit žít. A bojím se toho, že to všechno může být mnohem horší, protože všechny tyhle ty operace jsou experimentální, nejsou vlastně odzkoušený a teď je teprve vlastně jako testujem, takže tam není žádný jako výzkum třeba 50 let, co ta operace dělá, nebo za dalších 20 let, prostě nic takového vlastně jako není. A jenom se vlastně jako odhaduje, jak se to zahojí, jak to bude vypadat, jestli to bude fungovat. A je to taková ruská ruleta. Co se týká zase té změny v dokladech, protože teď jsem teda úředně žena, což je vtipný, protože když jsem si měnil jméno na Daniel Black, tak mi paní úřednice řekla, že musím být teda Blacková a pak si dát pište ová, což byla totální jako vtipná situace. A dokonce mám v rodném listě napsaný, že jsem že moje rodné příjmení je Černá, protože tak je to vlastně braný. Já jsem dostal úplně nový rodný číslo, když jsem prošel tranzicí, nový jméno a vlastně jsem nový člověk, jakoby také je to braný. V matrice ne, tam je to propojený, ale ne všude jinde, třeba v bankách, nebo tak jsem vlastně úplně nový člověk, díky tomu, že mám nový rodný číslo a vlastně úplně všechno nový. A teď musím splnit všechny ty zákonní požadavky, jako byly při té první tranzici. Takže zase žít rok v té sociální roli, být svobodný a brát hormonální terapii toho příslušného pohlaví. Potom musím jít ke komisi, aby mi teda odsouhlasili, že můžu podstoupit znovu tu změnu nazpět. Myslím si, že není potřeba podstupovat žádný operativní změny, protože tam už není, co by jako dělali. Tak Protože ako mohli by sa pokúsiť prišnurovať niečo naspäť zase, ako myslím, že, ale neviem, či je to vôbec možné, že ako sa taký penis nainštaluje naspäť, či sa to dá. no, nedá. Jo, dá se tam udělat vlastně nějaká jako napodobenina, buď ze zádového svalu, nebo vlastně z tohohle svalu, ale nic takového nejsem ochotný obětovat. Prostě
Jako fakt ne. Občas si říkám, že kdyby třeba přišli s nějakým řešením, jak by to jako teoreticky šlo, kdyby to jako bylo funkční, kdyby to jako bylo v pohodě, což se prostě nestane, ono už z principu to nejde, protože tou hojící se tkání vlastně protýká moč, takže vlastně se to nehojí a je to vlastně takový jako nekonečný proces tohohle, nehledě na to, že ta citlivost by stejně byla omezená, prostě tohle opravdu nechci podstupovat, já vždycky říkám, že už se na mě lékaři vyřádili dost, ale myslím to tak, že pro úřední změnu pohlaví obecně potřebuješ projít sterilizací. Takže biologické ženy se musí udělat hysterektomii, takže vyndání, že dělohy to je, vaječníků, dělohy, něčeho takového. A u mužů je to teda orchiektomie, prostě odstranění varlat. Není tam potřeba ta celková vaginoplastika třeba. Důležitý je vlastně, aby ten člověk byl vykastrovaný. Což teda, já už tu jejich podmínku teda tohle splním, takže si myslím, že operace už mě teda další nehrozí. A já doufám, že tak za zhruba rok a půl, že by mi to M-ko do občanky mohli vrátit. Ačkoliv teda v České republice odborníci veřejně tvrdí, že detranzice není možná, že to vlastně jako nejde, že ty si nemůžeš změnit zpátky to písmenko, že to prostě nejde. Pak když jsem se začal jsem být v kontaktu s jedním jiným odborníkem, kterému jsem se svěřil, který měl jsem jde operovat, a je to naprosto úžasný pan doktor, tak kontaktoval tu moji sexoložku a ptal se jí, že přece to musí být možný, přece jakoby, jo, já jsem se narodil jako muž, takže já mám právo na to mít v dokladech to M-ko a je úplná hloupost, aby to nešlo. A ona najednou teda přiznala, že ano, že ono to vlastně jako jde. Přičem, když jsem se na to ptal já sám, jednoho z největších uznávaných odborníků v České republice, pana doktora Petra Weise, který napsal i knihu a věnuje se translidem asi, já nevím, 30 let, něco takového, tak ten mi odepsal, že detranzice možná vůbec není, že prostě to nejde. A zase ta moje sexoložka řekla, že to jde. Takže ani odborníci vlastně se na tomhle nedokážou zhodnout, ale obecně je šířený názor, že to nejde. Proto Česká republika taky má ve statistikách nulové procento detrans lidí, protože je jim řečeno, že to nejde. Takže samozřejmě ten člověk nejde do té detranzice, když to nejde. Že jako trans lidí je, kteří jsou nespokojení, že jich opravdu hodně, já jich znám osobně poměrně dost, kteří toho prakticky litujou, ale už si říkají, že už to vlastně jako udělali a že už tam vlastně jako takhle budou žít, protože už se to prostě stalo. Jenom já jsem se rozhodl, že jsem hrozně mladý na to, abych třeba nějakých 40-50 let žil v té roli a tvářil se, že jsem někdo jiný a tímhle tím způsobem prostě mi to přijde, že pro moji psychiku, že je to strašně nezdravý. No to je zaujímavé teraz, čo rozprávaš, pretože sa mi zdá, že včera alebo teraz tieto blízke dni prebehla nejaká informácia aj v našich médiách práve na túto tému, že ľudia, alebo že málo kedy sa stane, že ten človek chce sa vrátiť ako keby na tú cestu späť. Ale teraz ty, keď rozprávaš, že v podstate sa boríš s tou otázkou, že ani to možné nie je, respektíve musíš potom takto nejako že pátrať. Takže je z toho možno, že aj zrejme, že takých Danielov je asi viac, možno, že aj na Slovensku. A preto aj pre mňa je veľmi vzácne, že ty o tom takto otvorene rozprávaš. Ja tým nechcem poprieť, že existuje to, čo sme tu celý čas spomínali, že naozaj sa človek cíti v tom tele špatne a chce to vykonať a je potom naozaj šťastný a žije si svoj šťastný život. Len sa mi javí, že v poslednej dobe narážam na tieto informácie naozaj, že na dennodennej báze, možno, že tam mám otočenú pozornosť, keďže sa to začalo týkať aj mne blízkych ľudí. A vzácne mi je ale to, že teda o tom rozprávaš, aby sa aj tí mladí ľudia zamysleli. Ja verím teda, že tento podcast si pozrú, vypočujú a pošlú to prípadne aj svojim nejakým známym, ktorí tieto problémy riešia. A aby naozaj si uvedomili, že cesty späť
prakticky vlastne, aj keď papierovo možno, že áno a sa to nejako porieši, ale že tej cesty späť nie je. No, není no. S tím, že jak jsi řekla to, že to vlastně všude vidíš kolem sebe, tuhle transproblematiku. Ono to je pravda. Někteří lidi mi říkají, že já to vlastně jako nevnímám, to je jenom tvůj sociální okruh, jenže já si to fakt nemyslím. Být trans v dnešní době je trend, úplně stejně jako bylo kdysi být trend, prostě být jako punkovej, nebo být emo, jo, a všechny tyhle ty věci, nebo že byly takový ty tetování, ty hvězdičky a všichni to museli mít a potom byly piercingy a barevné vlasy a různý účesy a tak a to je zase jenom móda, jenom strašně nebezpečná móda. Když se začaly vyautovávat lidi, že jsou homosexuální, tak já věřím tomu, že spoustu z nich zase usoudil, že vlastně jako OK, zkusili jsme si to, ale vlastně mi to nevyhovuje. Jenže u té transsexuality je to strašný, protože tam opravdu, jak jsi zmínila, prostě není cesty zpět. Prostě tam ty operace proběhnou a už prostě musíš pracovat s tím, co už se vlastně stalo a to tělo už je tím poznamenaný. I kdyby jenom třeba to hormonální terapii, už to je velký problém, už to tělo je tím opravdu hodně zatížený, natož ty operace, které jsou opravdu nezvratné. A myslím si, že na ty psychicky slabší jedince, který třeba jsou šikanovaný, nemají se rádi, sebepoškozují se a mají třeba nějaký traumata, tak tady ten aktivismus může působit, protože to znám, jsem vlastně jeden z těch případů, kdy přesně oni mu nabídnou tu pomoc, řeknou, hele, tohle seš ty, a pojďme do toho a pak ho podporují v tom, že jo, už máš ty hormony, už se měníš, tobe to sluší, jsi skvělý a už máš termín operace, OK, tak jo, super, my ti držíme palce. A je to vlastně takový kult a spoustu těch lidí potom dojde k závěru, že to byla chyba. Já neříkám, že nejsou lidi, kterým to nepomohlo. Jenže to je, co znamená pomohlo. Já znám hrozně moc lidí třeba, kteří jsou za to rádi, ale stejně mají deprese, stejně mají úzkosti a třeba nemůžou si najít partnera, z toho vlastně jsou nešťastní. A já občas pokládám takovou otázku, že co ten trans člověk vlastně jako chce, protože tranzice už jenom z principu věci znamená, že začnu žít stereotypně jako to druhý pohlaví. Tam vlastně o nic jiného nejde. Tam jde jenom o to, že já chci nosit šaty, chci se malovat a nechci mít teda mezi nohama tohle, protože nenávidím svoje tělo. To je taky z různých důvodů. A vlastně chci žít v tom stereotypu, protože pokud nebudu žít v tom stereotypu, tak mě nikdo jako žena vnímat samozřejmě nebude. Teď mě nikdo nemůže vnímat jako ženu. Ale když se budu snažit, tak zase budu vypadat jako žena. Nemyslím teda já, ale obecně ten trans člověk. A vlastně je to hrozně stereotypní. Rozumím, že to někomu vyhovuje, ale já na tom třeba Twitteru hodně rozebírám třeba, jací lidi vůbec s touhle transproblematikou přišli, nebo lidi, kteří vedou transaktivistické spolky, tak třeba se potom ukáže, v čem se vlastně jako provinili a co s tou svojí trans identitou vlastně jako dělají a proč to dělají. Ale zároveň věřím, že to někomu může pomoct. Ale myslím si, že je to to samé, jako když anorektice uděláme liposukce. Prostě to fyzické změny v tomhle prostě nepomáhají. Lenka Králová, se kterou jsem dělal rozhovor do pořadu v Tranzu, který je hodně liberální, je hodně pro trans samozřejmě, a já jsem tam říkal věci třeba, že si myslím, že nebinarita, že je novodobý trend, což je můj názor, prostě myslím si, že nebinarita je prostě jenom nebýt v tom jasně vydefinovaném a stereotypním pohlaví. Můžu se oblíkat, jak chci, můžu dělat, co chci. Nemyslím si, že tomu musíme dávat jméno vyloženě, ale věřím, že ti lidi se cítí dobře, když nejsou stereotypní v tom pohlaví. A ona třeba řekla, že 5 let v kuse třeba, nebo mnoho let v kuse chodila na terapie a že nikdy nebyla šťastná, že prostě a vlastně vždycky cítila, že by měla být tou ženou.
a že vlastne to řešila s tým psychologem a s rôznymi psychologami a na tých terapiích a vlastne nikdy nebyla šťastná, nikdy nedošla k záveru toho, že by mohla udělat něco, aby byla šťastná. A tohle si myslím, že je poměrně dobrý přístup. Prostě, OK, budeme řešit svoje niterní problémy úplně do hloubky, vyřešíme všechny traumata, všechno to svoji nenávist, kterou sebe máme, protože přece jenom zakomplexovaných lidí máme opravdu hodně, i když se to třeba nepřiznají, nebo traumatizovaný, nebo psychicky nemocný. A když už tohle všechno selže a ten člověk furt potom touží, tak pak vidím ten smysl v tom, v té změně pohlaví, v tomhle případě. Ale přijde mi strašně šílený, když třeba 15-letý dítě přijde k tomu sexologovi, že se nějak cítí, což v 15 letech seš začíná vlastně, nebo seš v tom rozpuku puberty, zjišťuješ svoji sexualitu, ta puberta je přece pro každého hrozně náročná, vlastně všichni nenávidí sexualitu v pubertě, že jo? Protože najednou je to divný prostě to tělo a všechno je vlastně blbý, jo? A vlastně to myšlení se změní a vlastně najednou v tomhle tom věku, kdy třeba ženám narostou prsa a oni nenávidí ty prsa, protože prostě nechtějí tak vypadat, protože tak nikdy nevypadali a prostě cítí se třeba špatně. Tak navštíví toho sexologa a začnou mu říkat, já chci být kluk, protože já nechci ty prsa. A ten sexolog nebude pátrat po tom, proč ona je vlastně nechce. Tak potom třeba o rok později, třeba v 16 letech, může proběhnout právě ta mastektomie, což třeba v zahraničí je častý, že ti lidi potom toho litujou. A potom třeba ve 20 letech tady ta žena zase přijde s tím, že pro boha, co jste mi to udělali. Jo, a tohle jsou hrozný případy. Takže zase já neříkám, že to nikomu nemůže pomoct, ale byl bych strašně obezřetný v tom, komu bych to své dítě třeba svěřil, nebo komu se ten člověk má svěřit. A říkám, že základ je ta terapie, ne hormony. Říkám, hormony a operace je to teoreticky to nejhorší řešení pro toho člověka, který může jakoby být, myslím to tak, že nejprve ať dělá ty kroky, které mu neničí to tělo nebo nemodifikují, a když už nic vlastně nepomůže, tak OK, tak zkusíme tohle. Ale takhle to prostě bohužel nefunguje, v dnešní době to funguje, takže po měsíci, dvou od první návštěvy sexologa už ty hormony lidi berou a pak jdou na tu operaci, kde je ten sexolog a psychiatr ujišťuje, že to bude skvělý, že konečně budou tím, kým se cítí být. A vlastně si to nemůžou pořádně ani rozmyslet, protože to je strašně málo času, nějaký rok. Vlastně to je fakt strašně málo času na to, že v takhle mladém věku. Proto bych byl hodně obezřetný, co se týká tyhle tý transproblematiky, a na tož jako trendu, protože si myslím, že je to strašně nebezpečný trend pro ty mladí lidi. No to je aj dôvod, prečo som chcela sa s tebou rozprávať, lebo ty máš teda veľa zažité, odžité za tých 7 rokov, čím si vlastne prechádzal a stále prechádzaš. Ja mám tu ešte takú jednu otázku pripravenú, ktorá môže vyznieť tak ošemetne, že sú podľa teba, môžu byť za tým aj peniaze, lebo ja si tak hovorím vždy, že sleduj to k peniazi a dozvieš sa odpoveď. A pred pár rokmi bolo, ja neviem, v Amerike 2-3 kliniky na takéto operácie a aktuálne sú ich tam desiatky, keď nie stovky. A takisto vlastne aj v týchto našich končinách sa to rozbieha. A dalo by sa to takto klasifikovať aj, že v tom môže byť takýto nejaký zámer, aj keď toto môže táto otázka znieť konšpiračne? No. A my když vlastně tady prohlásíme, že tam jde hodně o peníze, tak nás označí za transfoby. Takže špatná otázka na záver, to jsem dala zlou. No. Ale ano, určitě, určitě v tom jsou peníze poměrně dost, kdy třeba operátor, který vlastně odoperuje spodek, třeba transženě, s tím, že v České republice jsou operativní změny pohlaví proplácený ze zdravotního pojištění, tak ten operátor z jedné operace může dostat okolo 100 000 korun, s tím, že když si vezmeme, že třeba tady
Motole vlastně v Praze se jich operuje třeba 7 denně, jo, tak se bavíme o tom, že je to 700 tisíc denně, a takže určitě je to biznis. Nehledě na to, že když ten sexuolog nebo psychiatr doporučí toho pacienta do nějaké nemocnice, tak z toho má provizi. Jsou věci, o kterých se moc nemluví, ale tohle se prostě ví, že takhle to jako funguje. Samozřejmě můžeme o tomhle, nechci to říkat jako fakt, protože já to podložení nemám, já to prostě nemám na papíře a nemám to vlastně ani kvůli. Ale ty si neplatil za tú operáciu. Bolo to zaplatené, alebo si si niekde zháňal peniaze na to celé? Ne, tohle proplácí zdravotní pojišťovna. A práve preto by možno malo byť zaujímavé pre všetkých ľudí sa naozaj v tom nejak utvrdzovať, že ako toto celé je. Lebo za prvé teda ide to z toho spoločného vreca peňazí, ktoré je často možno potrebné na naozaj vážne diagnózy, aby ľudia vedeli byť liečení a aby mali na lieky, že zisťovať, že či tie peniaze vynaložené týmto smerom nakoniec vlastne často sa teda, keď teba počúvam a máš to z toho svojho okolia, môže stať, že to vlastne ľutuješ a teraz hľadáš tú cestu späť a zase to stojí teda nielen čas, ale aj peniaze. A preto som tú otázku takto položila, lebo keď sa tak pozriem okolo seba, že zrazu jednoducho to rastie ako huby po daždi, tak ja sa snažím vždy tie otázky tak nejak klásť aj sama sebe, ale aj hosťom, aby nás to nejako nasvietilo. A už keď sme v tej trans téme, tak ja som nedávno sama seba vyhlásila za lúster a myslela som to nie tak, že teda sa cítim ako lúster, ale v prenesenom význame slova, že práve chcem svietiť na témy, možno z iného uhla, ako bežne sa v médiách komunikujú, pretože to, čo si tu ty dnes povedal a tie uhle pohľadu sú a boli pre mňa veľmi zaujímavé a vzácne a mohla by som sa o nich len nejakým spôsobom domnievať, alebo aj naši diváci alebo poslucháči a skladať si nejaké svoje vlastné obrázky zase z toho len, čo vidíme na internete. A takéto výpovede sú podľa mňa veľmi dôležité a veľmi zásadné. Povedz, Daniel, lebo už nás spolu uplynulo dosť veľa minút, ale verím, že to tých ľudí bude zaujímať a že sa dopozerajú až sem. Dajme ešte nejaký záverečný odkaz, povedzme, rodičom, deti, ktoré sú v tomto veku, ale povedzme aj tým mladým ľuďom, ktorí sú teraz na tej ceste a myslia si, že toto by mohlo byť pre nich niečo zaujímavé. Co se týká rodičů, a určitě naslouchejte svým dětem, ale mluvte s nima a probírejte opravdu, jak se cítí a opravdu jako nebuďte povrchní v tom, že si myslím, že spoustu dětí se prostě nemá rádo. A je na tom rodiči, aby to dítě třeba ujišťoval, že je vlastně jako v pohodě, že vlastně nezáleží na tom, třeba kdo si o něm co myslí, nebo jak vypadá, nebo kolik má kamarádů, a co má zrovna na sobě a tyhle ty věci. A takže mu určitě naslouchejte, no. Obecně pro lidi říkám, terapie je základ a to nejhorší, co ten člověk může udělat, je dostat se do toho kolečka těch trans lidí, protože jakmile se zeptáš nějakého trans člověka na to, hele, já se chci zeptat, tak ten člověk už tě v tom začne vlastně jako ujišťovat. A už seš právě v tom koloběhu toho, kdy jsi vlastně jako zmanipulovaná v uvozovkách do té tranzice vlastně jako jít, protože se v tom najdeš a to je strašně nebezpečný. Takže doporučuji zkusit nad tím nepřemýšlet tak povrchně, jakože jestli mi vzhled nějak pomůže, ale zkusit se mít rád, ačkoliv je to taková jako rada, zkuste se mít rádi, ale je to tak, no, to je asi tak, co já k tomu mám co říct. Ja ti veľmi pekne ďakujem a no, skúste sa mať radi. To je podľa mňa, môže to znieť veľmi tak ako jednoducho, triviálne,
ale je to veľmi zásadná vec v živote. Ja často robím aj rôzne témy, ktoré sa týkajú povedzme žien v prechode, ktoré tiež prechádzajú nejakými zmenami, boli na seba nejako zvyknuté. A ten rozhovor samého so sebou je dosť podstatná záležitosť v celom tom procese. Čiže je to akoby, keby som to porovnávala s tou pubertou, ako ty si to popisoval, tak myslím si, že naučiť sa mať rád sám seba a uvedomiť si, že od seba sa nedá utiecť, aj keď precestujeme tisíce kilometrov niekde na nejakú Sri Lanku alebo ja neviem, do nejakého Thajska na nejaký meditačný pobyt. Stále je človek sám so sebou, takže pre mňa je ten tvoj odkaz, aj keď by mohol znieť tak jednoducho, že nič inému nenapadlo, práve veľmi, veľmi silný a dobrý. A ja ti za ne ďakujem. A ďakujem ti aj za tvoj čas, ktorý si venoval divákom a poslucháčom podcastu Odznova Daniel. Ďakujem. Ja ti také moc ďakujem. A želám ti, aby si sa naučil mať rád samého seba. Aby si mal menej tých dní, ktoré by si radšej vyčiarkol zo svojho života a aby si na tej svojej ceste inšpiroval aj ďalších ľudí k tomu, aby boli k sebe úprimní, aby žili v pravdivosti a aby išli do hĺbky. Ďakujem ešte raz. Masti, ďakujem. A vám, milí naši diváci a poslucháči, podľa toho, na ktorej z platforiem nás sledujete, veľmi pekne ďakujem, keď ste sa dopozerali až sem. Keď zhodnotíte, že tento rozhovor môže byť zaujímavý pre ľudí vo vašom okolí, ja budem veľmi rada, keď pošlete informáciu o ňom ďalej. Tiež chcem poďakovať všetkým vám, ktorí podporujete tvorbu podcastu Odznova aj finančne. A veľmi si to vážim, veľmi si to cením a ak sú medzi vami takí, ktorí by sa chceli pridať a podporovať túto moju cestu, ktorá ma nesmierne baví a verím, že prináša zaujímavé informácie a užitočné pohľady na veci v našich životoch, ak sa pridáte. Popis dávam vždy pod video, nájdete si tam odkazy a linky. A to už je pre túto chvíľu odo mňa a aj od Daniela všetko. Majte krásne dni a ďakujeme. Tak a ja to teraz vypnem, Daniel.